Nordvideo uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromek v říši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chtivý jak had, leko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíkej s nimi klidně tráv. Vždyť ty jsi džungle král. Tak každičký den, každý den užívej, když tolik přátel máš. Noví přátelé. Utíkejte, zachraňte se! Rychle! Pospěšte si, honem! Kiči! Běž odsud pryč! Tak si asi zase vyhrál. Musíš se soustředit, protože kdybych byl skutečný šerchán, byl bys už teď v mém břiše, Mauglí. Ale Bagíro, jak se ti povedlo mě úplně obejít a připlížit se zezadu jako teď? Já si byl jistý, že jsi pořád tamhle. Byl jsem neustále za tebou, mladý příteli. Opravdu, ale já bych přísahal. Kdy už se to naučíš, Mauglí? V džungli si nemůžeš být jistý ničím. Pamatuj, tygr tě může oklamat tisícem způsobů. Hehehe, vyšlo to, Bagíro! To zní jako... Balu! Už to chápu. To byl ty, kdo se hýbal v křoví přede mnou. Ano, Bagíra, lišák jeden mě použil jako návnadu. Šlo to jako po másle. Ještě se musíš hodně učit, než poznáš všechny zvyky džungle, Mowgli. A do té doby bych se na tvém místě snažil s každým vycházet po dobrém. Poslední věc, kterou lidské mládě potřebuje, jsou nepřátelé. A když mě teď omluvíte, odejdu, abych si po zásluze zdřímnul. Ale co moje vyučování? Asi se už nevrátí. A k čemu vlastně? Nikdy se to nenaučí. Ale, Mauglí, musíš být trpělivý. Ale víš, Bagíra měl pravdu. Aby ses stal dobrým lovcem, musíš mít přátel. A proč, prosím? Potřebuješ přátele ke všemu. Řekni mi, Mauglí, které je to nejvsteklejší zvíře v džungli? To nejvsteklejší? Nosorožec nejspíš. Správně. Průměrný nosorožec je pěkně nepříjemný chlapík. Prchlivý, pyšný a silnější než celá smečka tygrů dohromady.
Nikdo se s ním nechce potkat, když má špatnou náladu. A on má špatnou náladu pořád. A co má tohle co dělat s přáteli? Ani tak velké zvíře jako nosorožec se neobejde bez přátel. Malí ptáčci, co sedí na nosorožcově hřbetě, jedí hmyz, který zalézá do nosorožcovy tlusté kůže. Kdyby jich nebylo, byl by nosorožcův život zoufalý. Vidíš, že i nosorožec potřebuje přátele. Ptáci ho udržují v čistotě a za svou námahu mohou jíst, co hrdlo ráčí, v téhle jediné chodící restauraci v džungli. Přátelé, Maugli. Když je potřebuje velký nosorožec, tak malé lidské mládě také. Ještě, prosím, mami, dej mi ještě. Maugli. Kde je ten tygr? Mluvil o přátelích. Myslím, že i matka nám o nich jednou něco říkala. Ano, ale jaký byl rozdíl mezi přáteli a sourozenci? Už si nevzpomínám. Přece mezi nimi musí být nějaký rozdíl. Vzpomínám si jen, že se lovec nikdy nesmí obrátit proti svým přátelům. Ze všech těch řečí jsem dostal hlad, co vy? Pojďme si tedy najít něco k jídlu. Dobrý nápad. Taky se mi zdá. To je Lala. No, bratřičku, měli bychom odsud rychle zmizet. Hej, vypadá to, že něco našla. Pojďme se podívat. Oběd musí počkat. Patří mě, chytil jsem jí, to je jasné. Asi těžko, jenom si ji vytáhl z vody. Ale pořád je to moje kořist. Co takhle se rozdělit s ostatními? Ty se do toho nepleť, stejně už je zkažená. A vlci nejí mrtvé maso. Nejsme přece šakalové jako tabaky. A počkej, tak zlé to snad ještě nebude. Páni, tohohle prcka jsme tady ještě nikdy neviděli. Jaký druh zvířete to asi je? To je červená panda, je moc vzácná. Bagíro? A odkud to víš? Většinou v tomhle kraji nežijí. Jak se sem dostala? Plavala po řece na tomhle kusu dřeva a je pořád naživu, což znamená, že ji můžu sníst. To je hrozné. Musela spadnout do řeky nahoře proti proudu. Červené pandy žijí vysoko ve vzdáleném pohoří Himaláje. Ve vzdáleném pohoří Himaláje? Mami! No? Tati! Kde pak je asi tak jeho rodina? Koho to zajímá? Teď je tady a právě včas, aby se stala mou kořistí. Hej, počkej s tím, Bakusy. Pomozte mi, maminko, tatínku, prosím. Ne, ne. Co pak chceš? Chci lidské mládě. Žádám, abys mi ho i hned vydal. Ne, Šerchane, když je v džungli požár, zákon říká, že si musíme pomáhat. Co je mi po zákonech? Já si určuji vlastní. A teď mi dej to lidské mládě. Slyšíš? Postarej se o smečku. Tati! Maugli, pospěš si. Našel je můj. Jestli chceš jenom něco k jídlu, tak ti něco najdeme. Dva tlustí králíčci by neuškodili. Dobře, tak dva hubení. Dobrá, tak jeden, ale šťavnatý. Opravdu, Mauglí, co tě to popadlo? Nezlob se na něj, Lalo. Mauglí chce tomu malému tvorečkovi pomoci. Jeho rodiče nejspíš zemřeli, když se ho snažili zachránit. Mauglí ví dobře, jaké to je. Pamatuje si na Alexandrův smutný osud. Ty přece taky, ne? Ano, pamatuji. A nemusí mi to připomínat nějaká kočka.
Promiň, Lalo, jen jsem se snažil pomoci. Já mám hlad. Doufám, že mi Mauglí přinese toho králíka, než bude pozdě. Bakusi, co bys říkal na lekci v lovu? Ne, díky, Bagíro. Jsem unavený. No. Mauglí, myslím, že to byl špatný obchod vyměnit králíka za tohle. Není to zrovna nejlepší kořist. Akru! He? Hlupáku, on ho přece nechce jako kořist. Tak proč pak ho sem tedy přinesl, Suroho? Šš, ticho vy dva. No, tati, mami. Tohle je vážné, není mu dobře, kdybych tak věděl, co mám dělat. Mohl bys ho zkusit něčím nakrmit. No ale co tak pandy jí, Akru? Co třeba ptačí vajíčka? Ano, nějaká najdu. A já půjdu najít mamu. Ne? Akru, co kdyby si šel se Surou? Ale někdo by ho měl pro jistotu hlídat. Běž, já to udělám. No tak dobře. Po rodičích ani stopa, celé hnízdo mám pro sebe. Co je tohle? Au! Hej, nech toho, já chci jenom jedno. No tak radši vezmu tohle tady. Nech mě! Moje hlava. Zatracený ptáku! Páni, děkuju vám, pane Zoborožče. Podívejte se, jedno jsem našel. Jak je mu? No, je sice hodně slabý, ale alespoň, že je v jednom kuse. Myslíš, že se zvládne najíst? Probouzí se. Ne, tati! Mauglí, jsi v pořádku? Ukaž mi to. To je ošklivé kousnutí. Takhle ti poděkoval, že jsi mu zachránil život. Akru, půjdeme ho najít. Díky. No ne. Ale já jsem mu jenom chtěl pomoct. A on mě za to kousnul. Až tu pandu najdu, tak už mu znova nedovolím, aby mi ublížil. On nevěděl, že se mu snažíš pomoci. Byl osamělý a ztracený a moc se bál. Asi máš pravdu. Možná bych mu pořád dokázal pomoci, teda jestli ho najdu. Zdá se, že náš přítel tady vylezl na strom. O ne, to se svolává shromáždění, co teď? Tak co, Mauglí? Vy dva běžte napřed, já vás doběhnu. Ale Mauglí... Nebojte se, nic se mi nestane. Dobře, ale až ho najdeš, nauč ho dobrým způsobům, ano? Tak poběž, Suro. Však já tě najdu, pando. Mauglí, měl by tady být. No, on byl trochu zraněný. Takže je ve svém doupěti? Ano, tak je to. Říkal, že se vrátí do doupěte a tam taky šel, když... Dobrá, tak začneme. Poslouchejte mě pozorně.
Máme zprávy od jednoho z našich zvědů, že zahledl šakala Tabakyho. Je tady na našem území. Nechceme mít žádné potíže. Jestli dnes v noci půjdete na lov, nezapomeňte jít vždy ve skupině. Je tady tygr. A každý, kdo by zahledl Šerchána, mi to musí okamžitě ohlásit. Akru, musíme varovat Mauglího. Ho neudržím, kloužou mi drápky. Pomoc, tati. Mami. Tati. Nemohl utéct daleko. Já tu pandu najdu a pak uvidí. Aha, pach vystrašeného zvířete. Snad ho najdu brzy. Nechci, aby ho přede mnou potkal ten zpropadený tygr. Tati, mami. Tati, mami. To je on. Šerchán. Co tu hledá? Ne. Dobře, té pandě tak. Měl na mě být hodný. Chtěl ti ublížit, byl osamělý a ztracený a moc vystrašený. Ani tak velké zvíře jako nosorožec se neobejde bez přátel. Chudáček malý, úplně sám. Nemůžu utéct, musím mu pomoci. Tady jsem. Chytni se mě za ruku. Dělej. Hele, jestli se odsud chceš dostat, no tak. Pomoz mi, chytni se za ruku. Proč jsi tady? Protože jsem tvůj přítel, tak dělej. Cože? Nemůžu tady viset celý den. Tak jdeš? Rychle pospěš si. Thank you.
co si počneme teď? Promiň, všechno je to má vina. Tentokrát tě už nikdo nezachrání, chlapče. Možná je tu cesta ven. Tohle je naše poslední šance. Au! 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 Pusťte mě! Pusťte mě, to jsem já, Tabaky! Kde ty ses tady vzal? Vyhrál jsi, chlapče, ale já tě jednou dostanu! Zachránil jsi nás! To tedy ano. A jak se jmenuješ? Kiči. Já jsem vážně moc rád, že jsem tě potkal. Ale víš, pořád jsme měli veliké štěstí, Kiči. To tedy měli. Neměl jsem tušení, že lidé mohou být tak laskaví. Lidé? Ale já jsem vlk. Oh. Na vlka vypadáš docela legračně. Co tím chceš říct? Já jsem vlk. To je ale drzost. Jen jsem ti zachránil krk. Já jsem se tě o to ale neprosil. Doopravdy? Mowgli, nebuď hrubý na kamaráda. Proč by neměl? Takhle přece mluví Balu s Bagheerou. No dovolte. No to určitě, to ti tak věří. Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Votočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Martin Zahálka, Martin Kust, Dušan Matuška, Leoš Lanči a Martin Kot. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. When lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all live together.